školení, sú to tvoje asociácie schopoví, že pôsobí a trénujú nás v odpovičkách. Že nejaký rozhodujú a zároveň sme pripravili malé občerstvení. Služby, ktoré práve sa nebudú zabývať pouze technikou špilu, ale celou hrou ako takovou, což znamená jak fyzickou, tak psychickou stránku, co se strategie týče. Získali a považujeme to za další pokrok a... Dnes otevíráme v Golf & Country Clubu Hodkovičky se svými syny Karlem a Petrem Golfovou akademii Skokový. Akademie bude zaměřená pro lidi, kteří se chtějí golfu dostat výkonnostně hodně nahoru. Takže můžete být zvědaví a budete i překvapeni naší výukou. Nebude to jenom tradiční výuka o švihu, bude to i o mentální stránce, fyzické kondici a tak dále. Přijďte se podívat. Dobrý den, jmenuji se Honza Bajer. V golfové akademii Skokový se budu věnovat golfu, golfové technice, patování. Přijďte mezi nás. Dobrý den, jmenuji se Vanda Vorlová a v akademii Skokový se budu starat o pravidla, stretching, fyzickou a psychickou kondici dětiček a budeme se těšit na vaši návštěvu.